fantastické a nejlepší choreografie celé České republiky, které se potkali na jedné stage, na jednom podiu. A celé choreografii pět, které budou na finále. Ještě jedno vystoupení dnes bude čekat. Hork Pardubice Árabu. Kolata se do finále pozvala také Runaway Ažurie. Ještě dvě místa na finále, ještě dvě místa, ještě dva, kde se dobrojí.